Takže čau lidi, já vítám dalšího videa, dneska jsem tady společně s Peťou, čau Peťo. Ahoj. A dneska jsme tady bojili k Worcu, jo? Běž na střed, prosím. No ale tak Gornel mi bere všichni. Musím. To ty nejde na střed. Má to někdo kýt aspoň. Oni mají obsidian, jediný mi ne. Píčo, volej. Už jsme měli být dávno na středu. Jestli si koupí brnění, píčo, bych to zabil asi. Teda, urobil si, urobil si. Kolik máš bloků? More, pověz. 3, 2, 1. Lepšo, ty metas, metas se fakt nemohli, čo? Máš nějaký idea? Ty už jdeš jako hnedka hantit, jo? Víš, já moc jako PvPčku neumím. Mě jedno, když mám dva, má to si každý bude vrát. A jenom dva. A tady máš dva. My jsme moc. Já nevím ty vole, jako já jsem zvedl na žlutý dobro. Jestli padlo slepé? Barva prostě, chápeš? Jsem zlatý, ať máme obsidian na zadělaný vajíčka. Co jsem dělal ten náš jeden modrý? Nevím, co ty u nás středu. Ne? Nešpadnu, jestli doufám. Já si jen dvě diamanty nebo kolik. Vůbec se mě nevíde padat. Já měl tolik diamanty, jdu píče. Jsi pro video, to je jasný. Já přímo, pro content, ještě pro content. Ale já prostě jen tak zničil, ani prostě zmáčku S-ko, teda D či A-čko myslím, nebo co jsem to zmáčku. Jen tak prostě for fun, mě to baví, že jo. Já bych chtěl to, vyzkoušet rizika. Jeden týpek prostě bude každý a jeden na který koukne, chápeš? Hele, hoši, mám 11 diamantů, pokud neskočím dolů. Tak před... More, dej, nech, dej já. Kdo? Kámo, já mu nevím. No, vypadá. Jenom mít pro diamanty, máš já? No mám, ale on je vypadal, že jo. Dej. Dej mi dej. Ne, já budu doma, teď pro další. Zelený na středu, dva zelený. Pojď čo modrý skupený děcko tupí teda. Má Iron Match. Píčo vole, můj k***ský teammate. Já si myslím, aby měl přijel, co mi je vole, já jsem prostě, já mám nějakou akceleraci v myší páči. To já nevím vole. Jde zase na střed, píčo, nebo aspoň dělá, že jde na střed, já mám bloky vole. Až se nedostanu zpátky. Zelený. Čo on má ten Iron Match? Dobrý boost. Ne! To je píča ten modrý, úplná píča. Kámo, on mi tam zadělá cestu, aby se k němu nemohl dostat, chápeš? Aby se nemohl dostat zpátky. Mám dva meče, jo, milém. Aha, já nemůžu napsat do těchto kuto. Už nikdy nehrám na jedné osmice. Protože ta akcelerace je fakt divná. Na jinakší verzi to nemám. Žlutý dead. Už máme aspoň to na obsidian. Zlato. Třem. Pět obsidianů. Nebo čtyři. Teď nevím. Matka mi nikdy nešla. Začem 50 goldů. Já mám 9. Ty bych čupí na diamantech, kámo. Jakože můžu dělat něco produktivnějšího, že jo. Ale ne, on radši bude čupit na diamantech. Teď budu čupit já, aby se nemohl. Já ho zabiju. Člověk tady má vole kožený armor. A ty bejš se přijde ze železny. Pěš pryč. Ha, vole, ještě po mně diamanty, když mu zamála, že nedám nic. Tak ti ukradl zlato. Daj mi 4 to, na helmu. Zlata. Mám 2. Já se tam skočím. Jednu teď člověk tady tam. Týdá jde na diamanty, jak kdyby je potřeboval třeba, víš? Je tady! Mrtvé,
ale zrobil na vajíčka. Ale dostal, jak dostal vypínačku. Jsem rád, že ten modrý, který tady krade jenom diamant, něco dělá. Byl sopil, kdyby nebyl náš. Víte, vyhodil jsem svůj míš vajíčka. On je i to zlato, to je čestý. Kamo, to je horor, to ten týpek. Okay. To je horor každýho týmu, typa. Lidi něco radši dělat. Jdem? Kam? Já pošlu luk a perlu. Já nemám ani luk, ani perlu, ani gravity granát, ani vada, což je jako... Nejspíš, jak se vás pořádá. Takže jako... Střel, já chci taky něco věce. Jak já čupím? Já mám jeden diamant. To je stojí perla, 12? Nebo? 13. Prvně se mi na něho chce letět. Tam mi dal matka vypadá. On se tam dva honí. Jdem na ně, on bude mydlou. Klíní se zás. Co jsi to řekl, Degeš? Jsem rád, že jsem na tom středu teď sám. Na svět taky. Hele, vyplý nás fial růžový na světě, takže bys na něj... Jo, aha, růžový, jo? Fialový jsem čel teď sám. Jsem bardzo slepý. Jo. Tak si já jsem. Pojdu jeden. Já dostal jsem lukem. Jo. Potřebuji jídlo. Hodil jsem ti všechno, vole. Bacha, pomoc. Dvě. Dělej, níž to. Držu vůbec, tebe se nikdo neptal. Dobrý, mám je. Píka, já si potřebuji koupit perlu. Mama. Tak, dobrý. Koupím perlu a nějaký jídlo, protože ti hodili to všechno. Ještě jsem měl tu speedku, kámo. Jau, tady jsou furt ty mini. Píka, to osmina, vole. Já ještě říkám. Já říkám, tak já to radši dobrzdím, že jo, než abych to přeskočil a uchnu se do ní. Takhle jsou fakt nenápadný, tady už je jenom jedna, protože všechny jsem sítal já, že jo. Má, bacha, aha, to je náš. Zabil bych ho i tak, ale. Tak je, no. Už jdi první, ne? Já. Aha. To je nebyla, to schytal. Jsem tam, s perlama. Ostartuj to, ale. Start. Tak jo, možná jsem to... Smrtvej. Fakt? To je p***a. Vybanej, Vojt. Čo, vole, a zase tady náš kámo, chápeš? Dobrý, tak to necháme na něj, vole. Dobrý, nedávám tohle videko, líbilo mi to, pojďte mi to like, to bylo to, ahoj!